Vimperské náměstí. 1904 tady byl obrovský požár. Hodně to lehlo popelem, proto asi tady na těch domech je pak všude napsáno 1905, že znovu byly postaveny. Ale ten kostelík, nebo ta věžička hlavně, jakoby plakal, co tady všechno vidí, co se děje. Tohle to svět, Vimperský zámek. Tam se vydáme, až bude ještě teplejš. Bude z toho pěkný video. Tady jsem, myslím, starý pivovar. Yeah.